Aldo, váš obličej, pomáhá vám to, když vás chytnou policajti a teď něco řešíte, tak to máte jako, je, to je pan Navrátil, v pohodě. Pomůže vám to od pokut? Jo. Já jsem dát to ten rozhovor, že jo. Budeme mít němej film. Jedničku, Ježíši Kristu. Až to chcíplo, musíme to nastartovat, to nic neděje. Jo, ono to naskočilo samo, bezvadně. To je jako start-up systém, tady Olda udělal úplně nádherný, takže jo.